Meziroční míra inflace v prosinci loňského roku pokračovala v poklesu na 6,9%. Tato hodnota byla přibližně ve shodě s makroekonomickou predikcí České národní banky, která předpokládala o 0,1% bodu vyšší číslo. Oproti listopadu došlo ke zpomalení míry inflace o 0,4% bodu a průměrná inflace za celý loňský rok tak činí 10,7%. Prosincová meziroční inflace byla naposledy ovlivněna statistickým efektem úsporného tarifu z konce roku 2022. Po očištění o tento efekt by inflace činila 4,2%. Dobrou zprávou je, že již řadu měsíců je meziměsíční dynamika cenové hladiny velmi utlumená a v prosinci došlo dokonce k jejímu poklesu. Ten byl zapříčiněn s restriktivním nastavením měnové politiky, poklesem dovozních cen a také hospodářskými problémy německé ekonomiky. Pozitivní je také vývoj jádrové inflace, která dopadla plně ve shodě s makroekonomickou predikcí České národní banky, zpomalila na hodnotu 3,6%. Jádrová inflace je inflace očištěná o nejkolísavější položky ve spotřebním koši, jako jsou pohonné hmoty, energie a potraviny. V lednu tohoto roku očekáváme prudké zpomalení míry inflace ke 3%. V následujících měsících by inflace měla dále zvolňovat. Očekáváme, že 2% cíle bychom mohli docílit přibližně v polovině letošního roku. Přispěje k tomu utlumená ekonomická aktivita hlavního obchodního partnera německé ekonomiky a restriktivní nastavení měnových podmínek.